Čekem. Tak jo, zdravím. Já, když jsme tady v takovémhle Linuxovém setkání, tak jsem tu prezentaci udělal tak jako stylově, taky protože to dalo trošku méně práce, takže možná to nevíte, ale když ketnete něco do terminálu nebo dokonce zobrazíte morem, tak interpretuje escape sekvence, takže s tím udělal docela hezký věci. Takže přednáška bude o něčem, co začalo před mnoha lety, kdy se začala víc prosazovat IPv6 a kdy mě štvalo asi to, co spoustu lidí v té době, kteří začali používat, a to je to, že se tak nějak jako ručně muselo všecko psát dvakrát. Jo, tady je příklad, jo, IP adresy celkem jasný, tam to dává smysl, ale pak člověk zjistil, že si musí, že právě třeba ICMP host prohibited, ale v 6 se musí napsat ICMP 6 a DM prohibited, nebo že ICMP a IPv6 ICMP jsou dvě různé věci. Takže takový různý pokusy, jak to voskriptovat, aby to se to psalo jenom jednou, nebyly úplně jednoduchý. No, ale já jsem tehdy, takže si člověk připadá nějakým takovýmhle způsobem, jo? Když se snaží jako ve firewallu skloubit IPv4 s IPv6. A takže jsem si to zkusil nějak oskriptovat. V podstatě jsem napsal takový jednoduchý makro shellový, který takhle makro dict, kterýmu se dají tři věci a ono vlastně vytvoří první identifikátor a pro čtyřkový firewall ho nahradí tímhle a pro šestkový firewall ho nahradí tímhle, což se dá použít jak pro protokoly, tak pro adresy, jo, čtyřková, šestková. A tím pádem, a krom toho jsem udělal ještě takový teda jednoduchý druhý makro, který tyhle ty vytvořené slovníčky použije a když se zavolá IPT, tak ono to správně přeloží pro čtyřku a pro šestku a udělá z toho dva řádky a spustí IP tables a IP 6 tables. Což fungovalo léta docela dobře, až na drobný problémky, které naštěstí nebyly tak závažný a celkem se daly nějak obejít. Třeba tím způsobem, když máte mašiny, které mají čtyřku, ale nemají šestku, tak obvykle jsem to dělal tak, že jsem jim tam vnutil teda jako šestkovou closed, což vlastně nic se mu nevadilo, ale samozřejmě je to fuj a nemělo by se to dělat. A samozřejmě jsem taky narážel na to, že jako se pořád v tom psaní firewallu opakuje jako poměrně dost věcí, jo? Že i když jako si člověk udělá teda nějaký placeholdery pro ty adresy, tak stejně třeba musí některé věci psát několika násobně krát furt dokola, aby to udělalo to, co to dělat má. No a krom toho se taky může stát, že vlastně stroj má víc interfejsů a potřebujete tam dát víc adres a pak se muselo dělat víc diktů a začalo to být takový jako chlupatý a ne úplně hezký. A když mě tohle všecko už jednoho dne opravdu zase naštvalo, tak jsem se rozhodl, že ten skriptík ještě trochu rozšířím. Ve výsledku to znamenalo úplně kompletní přepsání, ale já jsem vlastně furt chtěl, aby to byl shellový skript, aby se to dalo oskriptovat, aby se tam dali, aby když člověk prostě ten firewallový skript píše, tak aby tam mohl použít jako nějaký shellový if a třeba i nějaký shellový for a třeba i takovýhle jako nějaký věci. Takže z čeho jste asi pochopili, že nemám moc rád takové ty věci jako UFV a různé nadstavby nad firewallem, hlavně z toho důvodu, že když se něco rozbije, tak člověk pak stejně musí dolů do těch IP tables a lovit, co vlastně to UFV vymyslelo a vyrobilo a jakým způsobem to udělat, ale dí se to jako poměrně špatně. Pardon, mám nějak sucho v krku. Tak, když to zkrátím, přestože teda napsat to bylo poměrně dlouhý, tak když to zkrátím, tak ta nová verze, kterou zase už nějakou dobu provozuju,
tak tu jsem vlastně upravil tak, že umí ne jako ten dikt, nejen ten dikt, který umí jako čtyřková adresa, šestková adresa, ale umí vlastně dělat jakoby seznamy IP adres, že definuju seznam s nějakým jménem a prostě tam vyjmenuju adresy, jak mi přijdou pod ruku, čtyřkový, šestkový, je to jedno. No a on si to nějak přebere a někam si to uloží. A když se potom zavolá ten tool IPT, tak on opravdu prostě tohleto, tenhle ten jeden řádek pustí pro IP tables a IP6 tables správně pro tu adresu, která odpovídá tomu protokolu. Krom toho jsem tam zavedl, teda, když už člověk umí tohle, tak je poměrně jednoduchý tam zavést i obecný list, do kterého právě člověk může nastrkat třeba seznam portů. Takže pak nezávisle na 406 jde dělat tohle. Tohle se nepustí, tohle se pustí teda taky dvakrát pro čtyřku a pro šestku, ale ono se to ve skutečnosti pustí čtyřikrát. Že jo? Pustí se to pro čtyřku port 80, pro čtyřku port 443, pro šestku port 80 a pro šestku port 443. Jo. Je ale docela hezký, když si člověk takhle může jako pomenovat mašiny, jo, třeba, že já nevím, něco je moje pracovní mašina jako Gray, něco je moje domácí mašina, jo, a takhle si člověk udělá tím IP listem řádky IP adres, který patří k něm jednotlivým mašinám. Jenže ve skutečnosti potom člověk stejně by musel napsat pravidla pro ty jednotlivé mašiny. A vlastně to nedává moc smysl, protože jako jednodušší by bylo, jako kdyby se to dalo shrnout do nějakého jednoho pravidla. No a to jde udělat prostou rekurzí, že se vlastně definuje, že identifikátor admins zahrnuje, jo, jak jednu mašinu, tak druhou mašinu. Jo, a to funguje, to v tom skriptíku funguje taky. Hloupý je, že pořád jako ty identifikátory jsou na dvou místech. Jo, musí to tam člověk prostě, když pak člověk těch mašin má víc, jo, typicky prostě buď víc správců, anebo dokonce víc uživatelů, protože mám nějaké služby, které jsou zavřené vyloženě firewallem pro 30 lidí, jo, z nějakého důvodu, tak jako mít na dvou, mít tady 30 řádek a zase list admins a tady 30 řádek, takže ještě to umí takovýhle vnořený list, že když se vlastně udělá ten list, tak napíše se za to sub, tak do toho listu se přistrká vlastně všecko, co se nadefinuje mezi tím sub a nsub. A přitom je to furt shell, jo, furt je to jenom shellová syntaxe, furt si s tím jako v shellu můžete dělat, co chcete. A protože tady ten list není nic zvláštního proti tomu, co jsem ukazoval v těch předchozích jakože slidech, tak jde to i takhle, jo? Protože třeba nechcete v tom listu mít jenom uživatele, ale vlastně uživatelem jsou i správci a v tom konkrétním pravidlu by se k ním nemělo přistupovat jinak než jako k uživatelům. Někde dál v tom firewallu můžou mít adminové nějaký další práva se dostat někam jinam nebo něco jim přidělujete dál, ale třeba pro tohle pravidlo jsou to běžní uživatelé. A už jste jednou nadefinovali, tak dobrý, tak nadefinujete web users a řeknete, že tam mají být admins a krom toho ještě na GIOS, protože tam musí mít přístup, aby to hlídal. A krom toho teda tam mají být tyhle ty uživatelé. A ne, jako není to žádná nic komplikovaného, je to jenom to, že vlastně do web users se nastrká všecko, co tady vidíte. Jak admins, tak na GIOS, tak CEO, tak Sharon, jo, a tak dál, a tak dál, a tak dál. Což znamená, že potom napíšete tadyhle to jedno pravidlo, kde je web users a ono se opravdu zopakuje pro všechny adminy, pro Nagios a pro všechny ty uživatele, kteří tam jsou. Jo, žádná další magie v tom není. A ve skutečnosti se ještě zopakuje, udělá se kartéřský součin a zopakuje se tolikrát, kolik open web ports tady je. Jo, kolik tokenů tady je v téhle druhé proměně, kterou jsem definoval.
Jak se to celý konfiguruje, udělal jsem to nakonec tak, že je nějaký skriptík, který je na vás, kam strčíte, jestli ho strčíte do ETC Network if preabd, nebo jestli ho napíšete přímo do Networks, nebo jestli si ho spustíte od někud jinud, to je kompletně na vás. Jediný co, tak očekává, že v ETC Lightervor Rules bude tahle ta definice toho, co vlastně chcete udělat. A ta definice vypadá tak, že teda jsou tam tyhle ty makříčka nějaký, do kterých si dáte to, co chcete, aby se nějakým způsobem rozbalilo pro čtyřku nebo pro šestku, anebo obecně. A pak je tam funkce, shellová funkce rules, kde prostě napíšete to, co byste psali jako IP tables, akorát místo IP tables nebo IP 6 tables píšete IPT. Tadyhle, jo, jasně. No, to asi nebudu komplikovat. Použití je jednoduchý, umí to prostě klasický initscriptový ovládání, start, stop. Plus je tam volba debug, která vyloženě na standardní výstup neudělá nic, ale na standardní výstup vypíše, na co přesně se který pravidlo přeloží, aby bylo jasný, co přesně děláte a co je tím pravidlem míněný. Případně se tomu dá dát druhý argument, kterým to tím pádem použije jiný soubor pravidel než to ETC Lightervor Rules. Je to užitečný třeba právě proto, že když si troufnete ladit firewall na produkci a uříznete si větev a neuděláte si nějakou záložní záležitost, jako třeba add nebo cron nebo něco takového, tak možný řešení je prostě to rebootnout a ono to použije zase ten původní soubor. Podotýkám, že samozřejmě tak byste to dělat neměli, ale nicméně je to jedna z možností. Není to úplně hloupý shellový skript, kontroluje některé chyby, třeba redefinici proměnný, abyste si něco nepřepsali, co jste si mysleli, že jste ještě nedefinovali, nebo použití nedefinovaný proměnný, nebo ty vnořený seznamy, když se je snažíte nacpat na místo, kde by neměly být, tak to zkontroluje a začne řvát. Zhruba nějak takhle jsem si připadal, když jsem se snažil to napsat v Bashi teda, protože Bash spoustu věcí, které vyšší jazyky mají, tak prostě nemá. Jako třeba, ano, on má sice slovníky, ale nemá vnořený datový struktury, to znamená slovník slovníků neuděláte, nebo slovník polí neuděláte, nebo neuděláte pole slovníků naopak. Jo? Takže se museli ty věci vyřešit trošku oklikou, ale nakonec ku podivu se to podařilo a nebolelo to zase tak moc. Konec konců je to na, já jsem tam asi nedal odkaz, to jsem asi měl, je to na GitHubu jako projekt Lightervol, je to poměrně malinký a ten shellový skript opravdu není žádnej, nic zásadně složitýho. A to je vlastně asi všechno, protože opravdu to není velká a složitá věc. Výborně, díky moc. Já možná ještě dodám, že je pravděpodobný, že tato věc nebude brzo potřeba právě kvůli NF tables, protože v zásadě existuje možnost, jak v NF tables vlastně použít jednu sadu pravidel na čtyřku a na šestku. Nevím, jak se v tomhle případě perou, že oni si poradí s adresama, ale nevím, jak si v tom případě poradí třeba právě s tím ICMP a IPv6 ICMP a s takovýma věcma. To mám pocit, že je pořád docela otravný i z NF tables. To je pravda, no. To jako jo, ale zase na druhou stranu, zrovna jako v tomhle případě, když tam byla nějaká sada IP adres a k ní nějaká sada povolených portů a to se vlastně expandovalo jako karterský součin pravidel, že vlastně 3 porty na 6 IP adres znamená 18 pravidel,
tak Je to tak, tohle, no. tohle se dá vlastně pokrýt jedním pravidlem v tom NFT Tables, které bude mít dva sety, že jo? Bude mít set portů a set adres a bude tam jeden accept, to znamená, že vlastně i ta výkonnost toho by měla být výrazně vyšší právě v tomhle Přesně ohledu. tak, no. Přesně tak. Takže to, že jako některé věci se přece jenom budou muset udělat tím starším způsobem, asi není tak zlý a nevyrovná to, že spousta věcí tam jde udělat asi podobně a výkonnější. Mě by ještě teda strašně zajímalo, jakým způsobem si vyrobil ten textový soubor. Dělal jsi to normálně v editoru, kam si zapisoval escape sekvence? Jo, v podstatě nebo jsi ano. Zase napsal nějaký shellový skript, který tam dává bakra? Ne. Obyčejný Joe a shellový ty, teda escape sekvence. V podstatě takhle. Aha, no. Pěkně, moc pěkně. Dobře, díky moc. Ještě nějaký dotaz k tomu?